vybíral v Brně peníze gang podvodníků. Minimálně od neděle se podle svědků pohybuje v centru města. Pokud okradený podvod odhalí, falešní výběrci z místa rychle zmizí. Ženy na záběrech žádají v brněnských ulicích příspěvky na neexistující sbírku. Své oběti nechají podepsat na formulář s věnovanou částkou. Když se jim poštěstí, zamění navíc bankovku za nižší a po zmatených dárcích si dokonce vyžádají doplatek. Své štěstí zkouší nejčastěji na Masarykově ulici, kudy denně projdou tisíce lidí. Sledujete záběry René Rudzana. V kapsách podvodníků skončily i jeho peníze a také už několik dní točí a fotí. Přišla mě mladá žena, najezdí se diskama v ruce a tak tam anglicky napsaný jako papír, že je jako nějaká asociace pro děti, jo. A že prej jako, že stačí to podepsat, že nevím anglicky, stačí podepsat, tak jsem to napsal. Stalo ho to 150 korun, stejně jako desítky dalších lidí. Městští strážníci o podvodnicích ví, zatím jsou na ně ale prý krácí. Několikrát jsme vyjeli prověřovat, ale zatím se nám ještě nepodařilo je přímo přichytit příčinu. Skutečnou sbírku lidé poznají podle toho, že peníze rozhodně nekončí v kapsách, ale v zapečetěné kasičce. Výběrčí musí mít průkaz a sbírka je evidovaná u krajského úřadu. Ondřej Schneider a Kristýna Hašková, Česká televize.